jsi tak chillujete jako já? Kurně dobrá káva. Ale furt nechápu. Který vol to dal do scénáře. Dámy a pánové, já jsem zpátky, opětně po týdnu, doufám, že jste si týden užili, za mě určitě ano, protože ta škola je v celku upřímně nuda. Každopádně, já vás tady zdravím, podně se usadte, dejte si dobré pití, připravených snědků, protože začínám. Mé jméno je Frajer. Ano, už neříkám, co bude ve videu, protože to máte v názvu, Hedlin si prej na to stěžoval, tak po jeho stopách, ale úplně ve zkratce. Pokud máte iPhony, teďka se bavím fakt jako celkově, pokud máte iPhony 12 a výše, neupgradeujte, pokud nechcete flexit s kámošema. Já si tady možná budu opakovat jako někteří tvůrci předtím, ale musím, není to upgrade, není. Protože 12 iPhony, prostě 5Gčka mají výborné foťáky. Jediné, kde bych přemýšlel nad upgradem je, pokud máte Xko, a to myslím jako všechny, XR, XS a podobně a níž, tak tam bych asi uvažoval o upgradeu, jinak ne. Dobře, kdo máte ještě tu 11, tak tam bych se ještě teoreticky trošičku kvůli tomu designu možná, ať přejdete z toho zakulaceného na ten hranatý, ale to je tak upřímně asi všechno. Jediné, co mě asi z těch iPhoneů nadchlo nejvíce a byl bych schopný si to klidně i koupit, kdybych neměl teda už koupenou 13 mini, tak je ta 14 Pročko. Ne ta Pro Max, ale 14 Pročko, protože ten notch, jak to vyřešili, či Dynamic Island, jakože pohybu, to je úžasné. Ano, můžete namítat, že to tady už bylo, ale ne v tomhletom provedení. Ano, to je úžasné, co ten Apple tam udělal. Každopádně výdrž baterie opětně nějaká super, ale když se na to tak podíváte, já jsem to řešil už s kamarádama i na Discordu, když jsme hráli hry, tak jsme se jako tak bavili, že jo, průběžně bavíte se co v práci, jo, co nového a pro mě. A jeden právě uvažuje nad koupí toho iPhoneu a já jsem mu říkal, že mu doporučuji, jakože ještě nikdy neměl iPhone, tak jsem mu doporučil hned ze startu koupit tu 13, pokud se teda aspoň obyč, tak aspoň tu 13 a nekupuje už 12, ale ať si rovnou koupí 13, protože v té době, kdy jsem mu to radil, tak ještě 14 nebyly vstavené a nakonec jsme zjistili, že on by ani neprohloupil, protože ty čipy jsou úplně ty samé. A15 Bionic, jenom v těch nových, těch pročkách je 16 Bionic. Buďme k sobě upřímní z hlediska rychlosti. Kolik je to rozdíl? 5% možná? A stejně reálně z těch aktuálních čipů nevyužijete víc jak 30%, pokud ho používáte čistě na sociální sítě a podobně. Takže tak asi no, prostě upgrade se v tomhle případě, pokud máte 12 a vyše, neoplatí. Ale máme tam Apple Watch a Apple Watchky jsou prosím vás celkem upgradem, ale já, jelikož jsem ještě Apple Watchky v životě neměl a chtěl jsem si teďka nedávno ještě koupit trojky, že bych jako začal, ale ty už se prostě nevyplatí, tak já osobně si asi budu kupovat ty SEčka, protože mi přijde, že to je asi tak jediné, co dává smysl. Ale myslím teďka ještě ty první SEčka, nemyslím teďka, mám tak jeden, že vyšly i druhé, myslím ty první, jo. Budu upřímný a řeknu to tady na kameru a jelikož nemám spolupráci s Applem, tak si to můžu samozřejmě dovolit. Apple Watch Ultra jsou asi podle mě z hlediska jako vzhledu asi nejhnusnější Apple Watchky, které kdy vyšly. Upřímně, ale o toho tady nejsme, ano. A prostě chci mít, když už mám teda ten telefon, tak už bych chtěl trošičku přejít i dál a už chci i ty hodinky, protože budu k vám upřímný. Používám tyhle ty Amazfity BPU Pročka, což jsou samozřejmě Xiaomi značka, a je tam jeden problém. Ano, ty hodinky vydrží měsíc na jedno nabití, ale nemají tolik funkcí jako ty Apple Watchky. Nemůžu si tam třeba najet fotky, nemůžu si tam najet, že to ovládat foťák přes to, nebo nemůžu přes ně telefonovat. To znamená, že když mám mobil zrovna někde bokem a někdo mi volá, tak nemůžu na hodinkách zvednout a mluvit. Musím dojít pro ten telefon. Jo, chápeme se, prostě je to úplně na houby. Takhle máte Apple Watchky, mobil máte zrovna teďka, že ho nemáte nikde po ruce, nikdo vám zavolá, zvednete hovor a mluvíte přes hodinky. Paráda, super věc, hlavně do auta. Víte určitě, že já používám handsfree, tohle si myslím, že by bylo asi mnohem lepší řešení. Aspoň bych si nekazal tím sluch, ok? Co se dále týče samotných novinek, tak
tam asi upřímně nic není. Co se týče AirPodů, tak tam upřímně to možná ani taky úplně upgrade není, možná ten zvuk, že zás bude o něco lepší, že zás ten čip v tom bude nějak výkonnější. Co mě trošičku zaujalo, když půjdete po městě, budete poslouchat hudbu, prostě chillet, jo, teď tam někdo vedle vás začne vrtat, tak vám to potlačí ten zvuk toho vrtu, ale to je reálně tak vše, jo, prostě, já nevím, já když jsem to sledoval, tak i kvůli angličtině, víte dobře, že já si chci prostě zlepšit angličtinu, tak už kvůli tomu jsem tam měl zapnuté titulky a jelikož je to z hlediska techniky a mě technika strašně zajímá a baví mě, tak jsem rozuměl většiny toho, co tam řekli. A můžu vám říct, že já jsem měl tak smíšené pocity z toho keynote. Já jsem prostě jako, já jsem to sledoval a já říkám, ale co tam je vlastně nového? Řekněte mi, co tam je nového? Já chci vědět ty novinky. Ne to, co už bylo, ty novinky. Tak jediné, co u mě je novinka, jsou ty Apple Watch Ultra, iPhone 14 Pro. To je novinka. Dle mého názoru, dle mého pohledu. Ty funkce a podobně, ano, třeba, že můžete s telefonem najít ten satelit, jo, když nemáte signál toto, stejně je to jenom v Kanadě, v Texasu a podobně, a stejně je to na 2 roky zdarma, takže reálně nechápu, ale okej. Okay. Za mě prostě se to nevyplatí a nešel bych do toho. Pokud bych neměl třeba koupenou 13 mini a měl bych pořád to 6S, tak to upgrade je, o tom se ani bavit nebudeme, je to prostě upgrade. Ale vzhledem k tomu, že mám už 13 mini, což podle všeho je poslední mini telefon, ale to žádný další mini představený ani nebyl, tak je to asi jasné, tak je to podle mě zbytečné, jo. Jako, nevím, já jsem měl z toho blbej pocit, řekl jsem si prostě what the fuck, však tam nic nového není reálně, je to furt stejné, nevím. Někdo si to koupí na flex, aby mohl flexit, a někdo prostě to má tak, že já to třeba nevyužiju, já to kupovat nebudu, a Apple Watchky si klidně koupím 2 roky staré, je mi to jedno. Když trojky vydržely tak dlouho, proč by SEčka nevydržely? Takže to takhle krátce k tomuhle, doufám, že se vám ten názor zhrnul takhle jenom do jednoho. Prostě za mě, ještě jednou v celé větě, za mě to pro mě žádný upgrade není a nedělal bych to, pokud nemáte X-ko a níže. Toť ode mě vše, já se opět na vás budu těšit opět v dalším videu, tedy příští středu. Doufám, že mi někdo napíše aspoň názor do komentů. Protože, jestli mi nebo ne, ale z těchto těch statistik, což mě opravdu děsí, mě odebírá ani ne polovina. Co když si to převedeme, tak já mám v průměru tak 100 zhlédnutí na videu. V průměru. A takhle bych mohl mít aspoň 1000. Lupněte odběr, ne? Lajčík a nějaký koment. Ať máme nějaký dobrý algoritmus. Ne? No. Tady se to tak píše. One eternity later. Ty jsi ho ještě nedal?